Dámy a pánové, máme vás na naší přednášce rychlokurs do MLM Game Designu. My jsme včera, když jsme byli požádáni o to, aby jsme udělali tady tu přednášku, tak vlastně byl kladen velký důraz na to, aby jsme šli hodně do hloubky. Ale myslím si, že přece jenom Massive Multiplayer hry jsou jako téma, které úplně moc lidí nedělá a že by bylo dobré dát vám nějaký jakoby, obecnější úvod, něco, s čím byste mohli pracovat, kdybyste se někdo rozhodli tu hru dělat. A včera jsme se dozvěděli od nějakého našeho kolegy, že vlastně z každé přednášky se člověk odnese pouze tři informace, že víc toho není schopný zapamatovat. Už protože jsem vám to teďka řekl, tak to je pravděpodobně ta první informace, kterou si zapamatujete, a zbývají už jen dvě. Takže tu přednášku naší budeme prokládat takovými jakoby historkama, co my máme z našich her, protože už máme teďka za sebou vlastně dva roky v produkci naší hry Infinitum a dalších her a už se nám stalo jakoby spousta věcí a ty informace, které vám tady budeme dneska s Jakubem přednášet, tak jsou vlastně víceméně naše vlastní zkušenosti a věci, na které jsme přišli tou tvrdou cestou. Když jsme se představili, tak já jsem Martin Boháč. Já jsem Jakub Miller. A jsme ze společnosti Allodium. Allodium už existuje nějakých 7 let a děláme online hry. První naší hru jsme vydali před 2 lety. Bylo to Infinitum, je to Massive Multiplayer online strategie. To je browserová hra ve Flashi. K tomu máme další dvě hry, což jsou vlastně jakoby fantasy, sportovní hry, o kterých tady dneska moc nebudeme mluvit, ty nám běží na seznamu. Jsou poněkud možná dokonce, bych řekl, asi úspěšnější než naše darmovka. Co jsou teda MMO hry? Když se člověk podívá na jakoby ten celý žánr a zkusí si třeba koupit nějakou knížku o tom, tak všechny knížky, ke kterým se dostane, tak vlastně mluví o nějakých RPGčkách. Vlastně pod MMOčkem si většinou člověk představí World of Warcraft, nebo prostě podobný typ hry. My děláme vlastně browserové strategie a to je věc, o které prostě knížky nevychází. Jediný informace, který prostě člověk může o tom zjistit, je, že vlastně si zahraje nějakou hru konkurence a to je všechno. Jinak se může jakoby dostat nějakým obecným informacím, ale to jsou všechno věci jakoby na úrovni začátečníků, tam prostě jakoby velice brzy narazí na to, že všechny věci, které jakoby sám chce dělat, tak musí i sám vymyslet. Asi povím ještě jakoby začátek, jaký je vlastně rozdíl mezi singleplayerovkou a multiplayerovkou a massive multiplayer hrou. Když máte vlastně singleplayer hru, tak to je třeba, musíte vyrobit nějakých 10 hodin obsahu, co se ten člověk jako zahraje. On si projde třeba nějakým příběhem, nebo třeba nějakou jakoby strategii si zahraje, ale vlastně jako obsah, ten content, složitost těch fazer je jako uzavřená pro toho jednoho člověka. Nekecají vám tam do toho další lidi. Když budete mít nějakou třeba střílečku, která se dá hrát v 16 lidech, tak je to pořád ještě dost v pohodě, jsou tam dost jako jednoduché mechaniky, který si ty hráči mezi sebou můžou vyměňovat a nedostanete se do nějakých jakoby strašných situací, které vznikají, když se dostanete na to pole Massive Multiplayer. Protože tam už se nebavíme o tom, že chceme udělat hru, která toho člověka bude bavit 10-20 hodin, ale která ho zabaví na stovky hodin. A to je věc, kde už prostě, to už nemůžete vyrobit dostatek kontentu na to, abyste ty lidi zabavili. To znamená, že vy potřebujete, aby ty hráči byli zábava jeden pro druhýho. Aby vy, díky tomu, že jim dáte nějakou jakoby, možnost spolu interagovat, možnost se spolu bavit, možnost na sebe útočit, nějak si pomáhat, tak aby tohle to vytvořilo celou tu hru. A vy jim vlastně dáváte jenom nějaké pravidla, kterýma měníte ten svět a kde jim vlastně dáte takový pískoviště. Vlastně všechny MMO hry, které jsou, tak jsou do jisté míry pískoviště, kde jenom řeknete, tohle jsou bábovičky, můžeš s nimi dělat tohleto a tohleto a můžeš jít dát tamhle tomu a tady ten si s ním můžeš hrát a tamhle ten si vysvět na hlavu, ale prostě jakoby vždycky se to prostě nedá udělat jako příběhové, nedá se to udělat tím jednoduchým důchodem. Není to koridorovka, nikdy. Jsme si jako na MMO hry se dá koukat brutálního množství pohledů. Jsme si pro účel naší přednášky prostě vybrali tři, které nám přijdou, že jsou jakoby nejzásadnější. První z nich je jako herní mechanika, vůbec jak to má jakoby fungovat uvnitř, jak mají fungovat ty zákony, proč by tak měly fungovat.
a co to potom způsobí jakoby psychologicky. Když uděláme nějaký zákon, uděláme nějaké pravidlo, co to potom způsobí s těmi hráči, jak oni se vůči tomu začnou chovat. A tohle všechno musíte počítat a být schopný technicky zajistit, že to teda ve skutečnosti všechno bude jako fungovat tak, jak má, všechno to bude dostatečně responsivní a spolehlivý, jo? Některé koncepty třeba jako jsou pěkný, ale nakonec zjistíte, že se to nedá dodat všem hráčům, protože tak daleko víc to ještě není. No. My jsme vlastně jako, když jsme udělali první Infinitum, tak jsme si prostě vymysleli jako nejlepší hru, kterou prostě jsme schopni vymyslet. Prostě uděláme strategii, všichni tam budou moct bojovat proti všem, bude to na obrovské mapě, bude to real time, prostě nikdo to neudělal, bude to v budoucnu, bude to úžasný. Prostě dáme jim možnost bojovat prostě všem proti všem, úplně se zničit. Pak jsme zjistili, že to prostě má jako spoustu důsledků, jo? Že když dáte všem lidem možnost jako zničit úplně ty ostatní, tak opravdu bude jako nějaká skupina lidí, kteří začnou ty ostatní šikanovat a prostě budou jim vypalovat města furt dokola prostě a pak jsme museli začít přidávat další a další pravidla a postupně jako jsme se naučili a dospěli jsme k nějakému konceptu, na kterém teďka děláme, což je Infinitum 2, což bude jakoby worldwide verze, kdyby to bude prostě evropská mapa, který už by to v sobě měl mít. Jsou nějaké základy, co by jako, co jsou ty úplně jako fundamentální věci, které by měl člověk vědět, když se bude snažit vymyslet nějakou hru pro opravdu hodně hráčů. My to budeme tady prezentovat na MMO strategické hře, ale pod tou strategií se nemusíte představit, že to bude jenom prostě nějaká jako střílečka typu Red Alert nebo prostě jako nějaká real-timeová strategie. A může to být i prostě hra, kde budete mít nějakou svoji farmu, ve které budete, nevím, pěstovat kozy a budete prostě prodávat někomu dalšímu a budete tam mít nějaký, jakoby, teda asi chovat kozy, že? Správně. A budete nějakým způsobem předávat těm ostatním hráčům, jo? Vždycky se tohle to dá jako zobecnit na prostě spoustu různých use caseů. Pro náš, no. Co vlastně jako v té MMO strategii máte? Potřeba si uvědomit, že tam máte skutečně prostě tisíce lidí a ty lidi mají nějaký prostě ještě více měst, mají k tomu ještě více jednotek a chtějí dělat ještě víc věcí, takže se vlastně dostáváte do situace, kdy vlastně máte obrovský ekosystém, který nějakým způsobem musí fungovat jako samosvěrně. Jo? Nemůžete si dovolit, abyste tu hru vyloženě jako někdo tam šel a nějak jako do toho jako zasahoval, protože to je prostě není v lidských silách. Jo? Potřeba si uvědomit, že všechno souvisí se vším a že tam těch věcí a těch hráčů je obrovské množství a oni prostě vymysleli. Tím, jakých je obrovské množství, tak vyzkouší všechny možnosti, co se tam prostě dá udělat. Včetně to, na co jste vůbec nemysleli, že se nikdy stane. V každém případě je potřeba jako by mít nějaké, jako něco, co se tam dá dělat. Musí být nějaké herní mechaniky, samozřejmě, které v té hře máte implementované. Musíte mít, jak už tady bylo řečeno na některých jiných přednáškách, musíte mít nějaký jádro té hry, což bude jakoby to hlavní, co se tam dá dělat, což je v případě toho, o čem budeme mluvit teďka my, je vlastně budování nějakého města. Máte nějaké své město, což může být třeba nějaká vaše hospoda, ve které si prostě budete budovat jakoby svoje stoly a tedy, ale v principu my budeme mluvit o městě, ve městě si budujete nějakou svoji ekonomiku a na základě té ekonomiky soupeříte s ostatními hráči. Pomocí toho, že stavíte jednotky, můžete jakoby útočit na mapě, dobývat nějaké pevnosti, rozšiřovat svůj sféru. Ta hra jako taková, když ji děláte dostatečně granulární, tak potom vlastně umožní spoustu různých způsobů, jak to ty lidi můžou hrát. Nás vůbec nenapadlo, kolik jakoby různých cest si ty lidi najdou, že třeba existují lidi, pro který je jako největší vrchol jejich hraní to, že budou mít prostě největší množství skladů prostě na uhlí a budou tam mít strašně moc uhlí. A ty lidi prostě, to byla jejich satisfakce z té hry. Jo? My jsme vymysleli, že jakoby cíl ta satisfakce jako vyhrát prostě, chtěl zvítězit na tom serveru. Ale jejich prostě satisfakce byla, že oni si postaví to své městečko, to městečko je hezký a mají tam hodně uhlí. A pak prostě postou fotky, kolik mají uhlí a jsou happy, jo? Prostě. To je dobrý, takže prostě jako by... Co? Byli ty hráči z Karvy? Já jsem dělal jako hráče z celých Čech, Moravy a Slovenska. Jsme to vydali vlastně v češtině, aby jsme si vyzkoušeli jakoby naše herní mechaniky, protože jsme se trošku báli a tady musím říct oprávněně, jestli jsme něco trošku nepokazili a nechtěli jsme to vydávat takový celosvětově, aby jsme si neskazili jméno, aby když jsme se zkazili jenom v Čechách.
Dokonce bych si dovolil tvrdit, že jsme se ho neskazili a že teďka, když vydáme tu druhou verzi, tak že už to bude správně a tam už bude anglicky a budu prostě si moc na sebe nabalit nějakou větší skupinu. Znamená, že vy jste jako game designer a děláte prostě hru pro tolik hráčů, vy jste něco jako bůh, nebo vláda. Dá se to dobře přirovnat prostě k rozhodnutím vlády, že vláda prostě dá makroekonomické rozhodnutí, řekne, daň bude taková. Nebo když si chcete něco prostě tady koupit, si můžete odečíst od toho tohleto, nebo dostanete tuhle podporu na tohle. A vy máte k dispozici jenom tyhle zákony. Vy nemůžete těm hráčům jakoby natvrdo, jak se to dá třeba udělat nějakých jakoby jiných hráčů, prostě jakoby, když ten hráč nemá potkat tuhle postavu, mu to prostě znemožníte dát ten plot, prostě on tam prostě nedojde. Tak tohle, tyhle prostředky nemáte k dispozici. Je důležité si uvědomit, že ty všichni hráči hrajou v jednom prostředí, takže vy jako velice komplikovaně můžete zařídit, že třeba jako nějakou postavu nebo nějaký místo prostě ty některý lidi neuvidějí, ale v tu chvíli vlastně si narušujete celý ten svět, musíte to vymyslet tak, tu hru, ten game design musí zohledňovat to, že všichni můžou vidět to samý a vlastně nic jiného. Jediné, co můžete zařídit, že nikdo nikam nemůže a může tam jenom jeden člověk v jeden čas, třeba do jich jako města, ale jinak prostě všechny ty místa, na které může být svý zároveň, tak musí se pro ně chovat stejně. Může, prostě není možný, aby, když vy tady takhle sedíte a my tady takhle stojíme, aby každý viděl něco jiného. To prostě potom ty hráče, oni jsou to zmatení, nechápou to celo oprávněně a vytváří to komplikace jak prostě vývojový, tak prostě herní. Ty lidi jsou to zmatení a celý je to prostě špatně. Navíc od té chvíle, kdy tu hru pustíte, tak musíte začít být fair. Jo? Protože vy máte nejdřív se to ví, prostě nějakým způsobem se nadefinují ty pravidla, nastaví se ceny, budou prostě jakoby doby, za co se co postaví. Ale jak to teďka pustíte a objeví se tam ta komunita, to je prostě hromada lidí. A ty lidi si samozřejmě pamatují, jak to bylo předtím. Prostě nějakým způsobem to začnou hrát. A už to mají třeba rozehraný, hrajou 3 měsíce, už mají postavený města. A teďka zjistíte, že paneláky jsou prostě moc levný. Že se nevejde jako příliš mnoho lidí. Že teda prostě proto, aby se to jako nějakým způsobem omezilo. A ty lidi, kteří prostě na to přišli před 2 týdnama, a teďka mají jednu strašnou populaci, což vy nechcete, proč to způsobuje extrémy, o kterých bude mluvit, tak vy chcete omezit. A to je to je kámen úrazu, protože teďka ty lidi už jsou jakoby na to nastavení. A jakmile vy do toho jenom malinko šáhnete, i kdybyste jim měli pomoct, kdybyste měli zlepšit nějakou jakoby herní mechaniku, aby to bylo pro ně lepší, tak oni to berou jako hroznou újmu. A stane se vám, že prostě ty lidi, nějaká jejich část, kterým se to nebude líbit, bude hodně slyšet. Protože ty lidi, kterým se to líbí, ty vám nikdy nenapíšou, nebo jako minimálně, ale ty lidi, jako, kterým se to nelíbí, tak jsou schopni napsat elaboráty prostě. Psáte všude možná na všechny fóra, Facebooky a tedy. Psát, jak to bylo prostě předtím lepší a jak se celou tu hru zničili a že prostě všichni odejdou s celou svojí aliancí prostě. Tomu je jako dobrý říct, že jako když jako je to potřeba udělat, tak to udělat prostě musíte. Jo, prostě se můžete jenom obrnit na to, že tady ty lidi jako budou dělat prostě. Tomu se jako nevyhnete, protože ty věci jsou potom tak složitý, že prostě ne všechno prostě můžete vidět prostě do úplného důsledku. Takže jako zase nemá smysl se toho jako vloženě bát, ale jako fakt dobrý se tomu vyhnout, jak jenom to jde. Vyhnělá to dobrotu hlavně v té herní komunitě. Například, když se podíváte do Bible, tak i Bůh dává pravidla postupně. Například je zajímavý, to je příklad z WoWka teda. Ve WoWku měli postavu paladina, já jsem teda WoWku nehrál nikdy moc, ale vím tohleto, četl jsem to v jedné knížce, oni tam měli postavu paladina a spousta hráčů jim začala psát, že prostě paladin je moc slabý. Ale paladin nebyl moc slabý. Paladin už v té době byl úplně nejsilnější postava. Byla úplně totálně overpower. Oni se na nějakém fóru domluvili, několik set lidí prostě, kteří hráli paladiny, že všichni začnou psát prostě vývojářů, aby ho posílili. Na což prostě pánové z Blizzardu přišli asi za 3 měsíce, což ta postava byla úplně jako skrz strop. A najednou to jako začali řešit a pak to teda jako seškrtali, našli si ty lidi, kteří jim psali prostě za banalem postavy jako ve chvíli. Takovouhle situaci už potom jako člověk jednou prostě musí potom jako jednat tvrdě, jo? Prostě řekne OK, takhle to není dobře, ideálně neříkat, byla to naše chyba, protože se to se tak jako napaluje. Důležitá věc, jako je jakoby rozdíl v jednoduchosti a složitosti hry. My jsme si vymysleli takovou jakoby naší vlastní terminologii, že jakoby složitost je dobrá a pak se dá, jakoby existuje nějaká jednoduchá hra, Tetris, třeba. Která má prostě pár pravidel, pomocí kterých je vytvořená celá ta gameplay, která je mimochodem úplně extrémně bohatá. Prostě jako první Tetris, nemyslím ty teďka kopie, které jsou jakoby ty nový, kde jsou další kostičky a ten první Tetris. To byla prostě
ideální hra. Pak jako by se dá udělat takový složitější hra, nějaká strategická třeba, ve které už jsou nějaký další herní mechaniky. A pak můžete pokračovat a pokračovat a pokračovat. Snažit se to dělat takový realisticky, jak vám to přijde, že to je dobře. Až se dostanete do kritičnosti. Jo, a je důležité si říct, že když přidáváte další pravidla a další prostě mechaniky, které nám přijdou jako dobrý, že přece taky to dává smysl, se rozhodnou, jak se dostanete do stavu, kdy ty pravidla už chápete jenom vy sami. A to jenom ty, které jste udělali za poslední měsíc třeba, jo. A potom prostě najednou, když to začnete teda jako dělat, no, tak vlastně už ani sami vlastně nevíte, jak to vlastně přesně funguje. Ale to, ve chvíli to tvoříte, tak vám to vůbec takhle na mysl nepřijde. Budete mít často pocit, že tak to tam musí být, to je prostě, bez toho to přece nejde. Ne, je to naopak, jako spoustu těch věcí, těch pravidel tam vůbec být nemusí, a když tam nejsou, tak je to lepší, než když tam jsou. Hlavně se potom dostanete do stavu, kde prostě jako ta hra jako taková už je tak složitá, máte v ní tak složitý zákony, že najednou zjistíte, že třeba jeden z těch zákonů je problém. Že to prostě způsobuje něco, co se v tom světě děje a co nechce. Takže na to začnete hledat jakoby řešení a furt jste jakoby uzavřený v tom, co už jste si vymysleli. A najednou zjistíte, že vlastně to řešení, který tohle řeší, je strašně složitý, že prostě má milion výjimek, kdy se má použít a kdy ne, a že jako hráč už se vůbec nedá odprezentovat, a že se vlastně to jako schopni pochopit na té poradě a zapsat to tak, aby jsme to byli schopni naprogramovat. Jo. A z toho plynuly dlouhý a dlouhý naše porady, které už potom jako ani nebyly moc v přátelském duchu, protože jsme z toho byli všichni unavení. A to prostě není dobrý. Jako je dobrý si tohle odseknout na začátku a říct si jako tady jako ne. Správný řešení podle nás tady toho je vlastně jakoby udělat složitou gameplay, která může být hodně bohatá, ale udělat ji na základě nějakých jednoduchých pravidel, které jsou ty lidi schopni pochopit. A nepředkládat hráčům tu jako herní mechaniku najednou. Prostě nevrhnout je rovnou do toho komplexního světa, kde to jako je všechno. A umožňovat jim prostě dělat jednoduché věci postupně a prostě tu jednu křivku jen postupně natáhnout. Ideálně tak, aby to měli tak, že jakoby chvíli se musí učit, pak jim to chvíli jde. Pak jsou jakoby chvilku je na ně tlačeno, pak se zase chvíli učí, pak jim to zase jde. Tím jakoby mají cykly, kdy jsou jakoby odměňovaný za to, za tu svoji činnost, jo. Když se třeba člověk něco učí, tak se prostě nejdřív naučí třeba z fotbalu, se naučí kopat do míče prostě, a pak je celý nadšený, že prostě je schopný kopnout do míče, pak zjistí, že musí kopnout do brány. Prostě tak zjistí, že teda se musí jakoby trefit do nějakého toho místa. A takovýmhle způsobem jakoby mu budovat tu jejich jako, to jejich štěstí. Ale v MMOčku je to o to těžší, když třeba děláte singleplayerovku, tak tam se to dá jakoby ty levely udělat tak, že ten hráč se prostě nejdřív naučí skákat, pak střílet, pak skákat, pak jakoby střílet v letu a tedy. Ale v tom MMOčku mu tam do toho začne hrozně moc lidí kafrát a začne mu psát prostě, jakoby pak už není chráněný. Je to mnohem větší challenge prostě, to celý vynásobený prostě na druhou. Co je docela jako dobrý nápad, když děláte nějaký ten game design, tak jako zakládá to na něčem, co normálně ve světě funguje. Že to ty lidi už znají a nemusí se učit vlastně nic nového, přijde jim to přirozený. Prostě tam začnou, vidí tam prostě auto, tak prostě vidí, že auto jezdí, a když jim uděláte nějakou hodní mechaniku s tím, že se tam jezdí s autem, tak prostě ten hráč do toho prostě pronikne úplně samovolně a nemá s tím problém. Další bude v tom, že nemusíte nic vymýšlet. Jo, už to vymysleli za vás prostě lidi, jak to normálně v tom reálném světě funguje. Že to funguje v tom reálném světě, to, tak to znamená, že pod tím je nějaká mechanika, která už prostě opravdu funguje. Nemusíte vymýšlet, jak něco takhle má být, na co to má další souvislosti. To už je tady prostě v tom reálném světě vyzkoušený, hotový, vymýšlený, objevený. Třeba příklad, vyrobit prkno. Prostě jako to můžete mít barák, který bude rovnou dělat prkno. Nebo můžete třeba jako udělat pilu, před ní můžete udělat nějakého dřevorubce, pak můžete udělat někoho, nějakého lesníka, který se o to stará, pak můžete mít ještě někdo jakoby myslivec, který tam jakoby loví zvěř. Můžete to jakoby roztáhnout. Ta realita je fakt složitá hodně. A je vždycky důležité se podívat na to jakoby tím pohledem, jako je to ještě zábavný, když tam přidáme tuhle tu věc, opravdu to jako bude lepší ta hra, nebo jako to zbytečně zkomplikuje prostě. Jako ta přesnost by nikdy neměla stát v cestě tomu, že ta vaše hra prostě bude sranda, že to člověka bude bavit. Jo? Jakoby učit se hodně složitý věci, na to chodíme do školy. Prostě. Realitu si můžeme hodně užívat v životě. Jo? Když prostě existuje nějaká část hráčů, který rádi hrajou třeba simulátory prostě a tedy, ale pořád jakoby to není tak reálný, jako když prostě spadnete normálně v letadle. Máme furt jako mnohem větší jakoby challenge tady to. Můžete použít nějakou autorskou licenci, na kterou můžete něco schovat. Třeba příklad ropa. My jsme prostě u nás ve hře potřebovali mít nějaký zdroj energie. Jsem si říkal, co by to jako mohlo být.
Takže my jsme prostě vymysleli, že prostě budou těžit ropu, že my to máme v České republice a tady jako ropa není, kromě asi dvou míst, kde je takový jako canc. Jsme prostě řekli, že prostě po Českou republikou se prostě objevila ropa, prostě našli ji tam, takže prostě můžou kdekoliv postavit ropný brd a tam jsme dělali rafinéry, ale prostě naftu. Všichni myslím, jsou v pohodě. Sice prostě to s tím reálným světem prostě to nedává žádný jako smysl, ale nikomu to nevadí, jako jo. Prostě nespomínám si na jeden jediný prostě nějakou námitku, která by byla jako... Ty říkáš to přesně, ty vlastně ta nafta, která se vyrobí takhle, i když tam nikdy nebyla, tak je logická. Tak mám prostě vytěžím ropu, mám energii. Jo? My jsme třeba měli jako, jsme se snažili dělat některé věci, jakoby, my jsme třeba vymysleli takovou věc, když říkáme paralelní tréninky. To bylo, že byla budova, prostě továrna na jednotky. My jste prostě dali jakoby, trénovat, vytrénujeme tenhle ten tank. A ta budova měla trénovat jako tři typy tanků. Když tam dal ten jeden tank, tak ono trénovala za ten čas, co byl prostě jakoby uvedený v pravidle, že prostě takhle se rychle vytrénuje. Ale pak jako jsem chtěl možná, že můžou třeba trénovat víc druhů jednotek na jedno. Takže když tam třeba dal dva typy těch tanků, tak my se začali trénovat dohromady. A logicky jakoby ta továrna má jenom jednu výkonovou kapacitu, takže se rozdělila. Tohle prostě nepochopilo úplně masivní množství hráčů, že se jim jakoby zpomalí ten trénink tím, že prostě tam toho dali víc. A čekali, že se to prostě všechno bude trénovat furt stejně rychle. A to je prostě taková věc, jako kterou my jsme jim potom museli vysvětlovat. A vlastně, i když nám to přišlo, že to je úplně geniální nápad, a že to prostě žádná jiná webovka nemá, tak vlastně jako to zbytečně ty hráči zatížilo, zbytečně jakoby cítili, že jim to nefunguje. A ještě navíc se to mnohem obtížně nic programuje, jo? Často, když prostě něco takhle vymyslíte, tak zjistíte, že se tím přiděláváte práci, lidem prostě předkládáte něco, co úplně tolik jako nechápou, ale výsledku to vlastně té zábavnosti a to je ten důvod, proč ty hry hrajou, vlastně nic nepřidá. Jo, takže to je hrozně důležitý, prostě jít na to prostě opačně, prostě kolik to přidá zábavnosti nebo naopak ubere. Pokud to ubírá zábavnost, tak to tam ideálně nedávat vůbec, a pokud to přidává málo zábavnosti, tak věnovat prostě to úsilí a čas prostě a peníze do něčeho, co tu zábavnost dá mnohem větší. To jsme měli třeba střídačku ve fotbale, to je ta naše fotbalová hra. Člověk jako může vybrat nějaký svůj tým a tomu má prostě, tomu jsme myslím, že bude mít jakoby hráče na střídačce, že bude moc jakoby střídat prostě. Pak tamhle kolega vzadu Pavel, který toto tak přišel s tím, že jako jestli to tam teda jako vlastně musí být, protože nám to strašně zesložitovalo vývoj celý té aplikace. A pak jsme teda jako řekli OK, tak tam nedáme, vadí to něčemu. A ta hra je úspěšná, prostě nikomu to nevadí. Jako si to třeba v nějakých jiných verzích amerických jako střídačky mají, my tam nemáme a ta hra prostě funguje. A je to jednodušší, jako je to lepší cesta jít prostě dopředu tu. My se dostáváme k té hlavní části naší přednášky, kde se podíváme vlastně jednak na tu mechaniku a potom na to, jak tu mechaniku počítat a co to potom těm hráčům jako způsobí v hlavě a vám v hlavě případně. Základním stavebním kamenem té jako ekonomiky jsou nějaké budovy. Stejně tak se to dá, jak jsem říkal, připodobně k tomu, když budete mít prostě nějaký simulátor vaší hospody, tak jakoby každá ta budova může být jeden prostě výdejní automat nebo prostě nějaký kuchař tam prostě a tedy. Jsou to jakoby nějaké asety, které jsou trvalé. To je vlastně jakoby ten fundamentální základ, že ty věci se jakoby ten hráč koupí a má je tam a může se nějakým způsobem vylepšovat. Jsou základní stavební prvky celého toho města. A díky tomu, že jsou jako jednoduchý a jsou vlastně na stejné úrovni, akorát se dají mezi sebou nějakým způsobem větvit, protože mají různé funkce, tak pomocí nich se dá udělat relativně jako hodně komplexní, složitá gameplay, která má vlastně úplně jednoduchý pravidla. Tak když se podíváme na Settlery, kterými pro nás byly docela inspirace, tak tam vlastně jsou baráky, každý ten barák je prostě barák. A všichni vědí, že může mít jako nějaký suroviny, může je produkovat nebo je může nějak vytvářet a mezi nimi chodí panděláčkové po cestičkách. A to je vlastně celý game design, co tam je. Akorát prostě ty jakoby vazby mezi těma barákama a to, kdy můžu který barák použít a na co ho jakoby potřebuju, tak to z toho dělá prostě tu zábavnou pařku. Že se člověk do toho zabere a teďka se tam peče ty chleby a tedy prostě dostane se jakoby do mnohem širší gameplay, která má ale ty jednoduchý pravidla, který prostě člověku jako
trvá minutu vysvětlit někomu, hele, tady si postav barák a tady ti chodí panděláček a nemůže tam nosit dřevo. No, a kolikrát, když máte takhle prostě už jenom tady tu část, tak to jsou lidi, tak už nebaví nic jiného. Prostě si staví prostě své budy, prostě mají továrnu, mají prostě hospodu, jeho prostě farmu, tam mají tady ty vazby, mají tady nějaké stále věci, něco produkujou, něco spotřebovávají, případně vytváří něco jiného, mají tam prostě speciálního kohuta, který prostě zbudí dřív vaše prostě úřadá, něco dělají, jo. A se jakoby budovy nebo tyhle ty základní asety my si dělíme na nějaký základní čtyři typy. Jsou to produkční budovy, jsou to nějaký sklady, jsou to nějaké jako spotřebovávací budovy, tréninkové nebo synky se jim dá říkat, pak nějaký speciální budovy. Produkční budovy vám vytvářejí suroviny. Suroviny, když se podíváme na ty baráky jsou nějaké jako asety, nějaké první věci a ty suroviny jsou jakoby ta krev, která v tom ekonomickém systému pluje mezi jednotlivými těma prostě budovama a přináší vlastně tu efektivitu města mezi ty různé věci, co vy chcete dělat. Každá ta budova, když se bavíme o webových strategiích, tak by měla být na začátku levná, na konci drahá. Je to proto, protože potřebujeme nějakým způsobem zabít hráčů včas, že to je jeden z důvodů, a taky, že vlastně, když on začne hrát, tak on jakoby přijde a má strašně málo surovin. No, každý ten hráč, když začíná, tak je chudej. Je jedno, kolik mu jim dáte prostě peněz na začátek. Vždycky jsou chudí, protože tam okolo jsou další lidi, kteří už to hrajou nějakou dobu a to jsou vždycky bohatší než ty, kteří jsou na začátku. Pokud by se to chtěl nějakým způsobem propočítávat, že teda když začne později, takže mu dáte jako víc, aby jako je dohnal, tak to nefunguje z toho důvodu, že vlastně to, co vy to můžete vypočítat jenom podle nějakého průměru, takže vlastně když nějaký hráč, který je jako horší, tak to hraje prostě 14 dní, pak se tam objeví nový hráč a on vlastně do začátku dostane víc surovin, než tady ten, co hrál těch 14 dní, takže vlastně výsledku nejúspěšnější strategie je prostě počkat, až si na skoro konec, pak začít hrát, dostanu ho prostě městí prostě na začátek a s tím můžu jako něco dělat. A to... Mě tohle samozřejmě naráží na problém multiúčtů, ke kterým se sám dostanem, že si prostě jeden člověk založí 20 různých účtů a ze všechny ty suroviny z těch 20 účtů si pošle na jeden. Jo. To je klasická věc. K tomu se snad dostaneme, to je velice zábavný téma. Jako to zní jako deflační ekonomika, to se zažije. Je to hodně jako, to je vlastně taková jako trochu ekonomie, jako vždycky všechny tyhle ty herní systémy prostě nějakým způsobem se musí balancovat a prostě nevím o žádný hře, která by to ještě měla dobře. Všichni to upravují prostě, protože to skoro jako nejde trefit. Hlavně to nejde trefit, protože vy na začátku ten systém funguje trošku jinak, než když už se ten server hraje 3 měsíce, než když se potom hraje rok. Prostě ten dynamický systém, který prostě ještě navíc není každý stejný, jo? Prostě když hraje tady ta tisícovka hráčů a tady ta, tak prostě ten svět se vyvíjí trošku jinak. Jo? Jsou tam nějaké zákonitosti, prostě nějaký patent, který se vám objeví prostě vždycky, a pak je spoustu nuancí, které vám prostě ovlivňují ten vývoj tak, že ten svět potom vypadá jinak, jo? Že prostě nedokážete to udělat tak, nikdy to nedocílíte, ani vlastně není ani dobře se to snažit, aby prostě ten svět se vyvíjel podle vašich představ. Jo, to je prostě první, co, o co jsme přišli, je, že ty hráči budou hrát tak, jak my jsme si mysleli. Je to úplně jinak. Ale ty budovy jako takový teda prostě se musí nějakým způsobem vyvíjet. Proč on si ty budovy teďka postaví a za nějakou dobu a tím on vlastně nastartuje ten svůj motor, jo? Ten prostě, on začne házet tam ty polínka do toho kotle, prostě on se to postupně začne roztáčet, prostě, aby důležitý je toho hráče motivoval, aby on jakoby utrácel suroviny, aby si je nenechával, aby si je nenechával ve skladech, to tomu se hnedka dostaneme. Jako, a je dobrý vědět, že na to jsme přišli až na nějaký pozdější fázi, že vlastně pro toho hráče to nejdražší, co pro něj je, tak je čas. Že čas on si nenačítuje. Všechny ostatní suroviny jsou nějak schopni udělat, třeba u nás se dají přeposílat suroviny mezi hráčema, takže oni jsou si schopni třeba jakoby udělat jakoby ekonomiku, že některý člověk se specializuje na něco, jiný se specializuje na něco jiného a v rámci nějaké aliance spolu spolupracují, že jsou vlastně mnohem efektivnější než ostatní. Ale to, co prostě nikdy nebo fejkuje, je čas. Prostě. Jsme na stejné planetě, čas stupuje přibližně stejný rychle, takže prostě jako to je jakoby pevná věc, se kterou se dá počítat. Když ty suroviny potom jako nějakým způsobem vytvořit, tak jim začnou mít víc a víc a víc, tak je potřeba někam uplánit. Sklady jako takový by v té hře vlastně vůbec nemuseli být, ale sklady jsou vlastně jako herní mechanika, která ty hráče omezuje. Že oni si jakoby vytváří ten boost ekonomický a jim potřebujete něčím zarazit. Aby to motivovalo nějakým způsobem udělat nějaké ekonomické rozhodnutí,
a vybrat si mezi tím, protože jinak by prostě furt jenom rostly nahoru a nic by nebylo. Potom ani nemuseli jako nic dělat, oni by věděli, že se tady to takhle nakliká, je prostě, ono, přijdu tam za měsíc a mají tomu prostě množství surovin, kdyby se to celý měsíc museli počítat prostě a vytřívat toho hráče, a teď tam takhle drohle něco se tam naklikají. Ve skutečnosti ty sklady mají význam jak, jak v gameplayi, tak pro vás, když jako... Jako zabezpečení toho systému. Jo, že se vám nedostanou prostě ty hodnoty do nějakých prostě vysokých čísel, to prostě nikdy nechcete, ale to není zábavný. Jo, je mnohem zábavnější, když ten hráč operuje s číslami, jako jsou prostě 100, 1000, 10 000. Je to nuda, když operuje s hodnotama typu 3 miliardy. Jo, prostě ten člověk... To si prostě nepředstaví, jako. Jo, to je prostě mimo jejich prostě představivost a je to prostě jenom hrozně velký číslo, který začíná na trojku. Dobrý trik, jak je vlastně donutit k tomu, aby oni ty suroviny znova používali, že dáte ty sklady hrozně drahý. Když prostě ta budova na vylevlování toho skladu stojí mnohem víc, než by to prostě v reálu bylo. A oni se podívají, jo, tak já budu stavit ten sklad jako 6 hodin a on prostě stojí 60 000 dřeva, to ne, to jako radši to zainvestuju tady do toho a budu jako radši chodit hrát častěji a budu jakoby furt ekonomiku víc rozvíjet. To je vlastně ideální stav. Jo, protože on se takhle mnohem rychle dostane do stavu, už jako tu ekonomiku má nastartovanou. Hlavně ze začátku prostě. Ze začátku si ten člověk musí tu ekonomiku vytvořit. A vy jim zase jako nechcete už jí jako dát celou funkční, protože on to třeba chce nastartovat jinak. Jo, a potom zvyšujete si tak prostě tu replayability, že on prostě může jít a znovu to začít hrát a začít to hrát jinak. Tu samou hru, ale prostě jinak. A vlastně potom jako má jiný zážitek. Jo, jednou prostě já si tady zaměřím, budu dělat prostě hlavně beton. Tady já se zaměřím, budu tady prostě dělat jednotky. Já tady budu spíš jako obchodovat. Jo? Jsou to prostě různý způsoby, jak o tom, že dělat a je dobrý mu nechat v tom volnost a na druhou stranu potřebujete svázat, protože když ho nesvážete, tak se vám to začnou dít pak zvláštní věci v tom světě. My máme lidi, kteří tu hru hrajou dva roky. Od té doby, co jsme to pustili, tak to furt hrajou. Je jich jako pár stovek. Furt tam prostě jsou. Hrajou furt jako nějaký nový strategie, už mají dávno pojmenovaný, ty dělají se rady, k tomu se snad ještě dostaneme. Co je důležité ještě říct k surovinám a jakoby ke skladům, že ty sklady jako takový by neměly spotřebovat žádný suroviny, který skladují. Můžete mít nějakou surovinu, která je bokem, která do toho jakoby nebude zasahovat, třeba elektřinu. My máme teďka jakoby nový verzi, tak máme, že sklady spotřebovávají elektřinu, ale elektřina jakoby nefunguje stejně jako ostatní suroviny. Takže se jakoby nemůže stát, že by sklad sežral sám sebe. To je hodně špatně. Pak máme věc, co jsou sklady na jednotky. Že my jsme v původní verzi, jakoby množství jednotek bylo omezené nějakou optimalizací samovolnou, že jednotky prostě něco šlapaly, prostě potřebovali žhod, prostě potřebovali vzduch, potřebovali palivo. A ty jednotky potom, jak my vlastně jakoby měli víc a víc a víc, a pak už měli šílený množství surovin, takže už se byli schopní jakoby dovolit velké armády, tak ty lidi nebojovali. My jsme si mysleli, že jako to bude způsobovat jako velké bitvy, ale ono to naopak způsobovalo to, že oni s těma jednotkama seděli doma a všichni se o ně báli. Všichni si mezi sebou jako uzavřeli mír, nikdo s nikým nebojoval. A postupně si jako dělali nějaký trošku šmečka a pak prostě došlo, protože jsme měli jako českomoravskou mapu, tak prostě jak se většinou nějak jako pokrulo, tak jako že Češi versus Morava. A pak teda jako na všech serverech, já jsem to Češi jediné, Češi tak nebylo. Vždycky to bylo tak, že Morava v pohodě, Češi se mezi sebou bojovali, pak zjistil, že Morava na tom je mnohem líp, tak přestali. A pak teda jako po nějaký době tak šel prostě do kloče proti sobě. S různýma výsledkama teda. No. Co ale bylo to důležité a co je na tom špatný, bylo to, že prostě oni si vybudovali ty strašné armády a oni dělali třeba 3 měsíce. Po 3 měsících měli jako úplně gigantický ty armády a teďka oni se všichni vytáhli prostě proti sobě, tak prostě do toho obrovského prostě kleše. Tam spolu prostě 3 hodiny bojovali. To byl vlastně první boj, který na té mapě proběhl. To byla prostě ultimátní bitva. Pak prostě jedna strana prohrála. A ty všichni skončili. Protože jak jsme dovolili prostě jakoby skoro všechno, tak oni prostě ty druhý šli. A už tam nebyly žádné armády, které by mohly zastavit, tak prostě vypálili všechny města, které tam byly. Zůstali tam s těmi jednotkami, jakmile se někdo trošku zvetil, tak ho zase vypálili. A pak už to vlastně jakoby, nebyla to sranda, takže prostě naše řešení na to je, že jsou vlastně jakoby sklady na jednotky, které mají úplně tvrdý kam, který se nedá prostě překročit. Je to jako úplně prostě tvrdá hranice, víc těch jednotek ten hráč prostě mít nemůže. A je to strašně drahý se k tomu typu dostat. Což doufáme, že způsobí to, že vlastně oni, pro ně bude ekonomicky s těmi jednotkami nebojovat. Oni budou rychle schopni obnovit třeba v rámci 1-2 dní kompletní svoji armádu do té maximální výšky a pak proč jít doma. Tak jakoby se jim skladují suroviny,
který se akorát nebudou zase připravují, takže ale víc jich jako mít nebudou. A na mapě je spousta věcí, které oni potřebují udělat. Takže místo toho, aby 3 měsíce čekali na prostě bitvu století, tak prostě každý večer, každý 2 dny si prostě půjdou zabetlit s lidma a bude mít si tak dále. No. A proč to bylo špatný, že tam vznikla jenom ta epická bitva, jako, že se na to stěžovali ty hráči? Když... Spíš proto, že to byla nuda. A jo, že... pro koho? Jako, že jo, že no, jako pro ty hráče. Jako. A tak jak vám to říkali, že by to přijde, že ti hráči, když jdou do takové hry, tak si budou říct jako nuda. To bylo, to bylo to, na co jsem čekal ty 3 měsíce, no, to, co jsem chtěl vidět. To si řekli, ale to si řekli tím krizovém. Si co mám hráli, tak jako, má to, jako je dobrý ve hře moc prohrát, jak říká tamhle Řehek. Je dobrý ve hře moc prohrát, ale pokud prohraju, tak musím mít šanci mít odvetu. Měl bych mít rychle. Jo, to znamená, prostě někdo mě porazil, OK, dobře, za 2 dny počkej, tady s nima domluvím, ne jako za 3 měsíce, v květnu vám to nedáme. Jako ty bitvy jsou samozřejmě jsou dobrý, jako to ty hráče fakt baví, prostě tam, když byly tady ty velké bitvy, tak prostě jsme tam sledovali ty logy, tam prostě celý server šel a hle, tam to budou bojovat, a máme se na to koukali jak na televizi. Koukali se takhle, co oni tam takhle dělají, to prostě na jedné straně 100 jednotek, na druhé 100 jednotek, a to už se vám nevejde ani na 2 obrazovky, když máte, jako jo. Takže tam byli generálové, kteří byli domluveni, měli strategii, oni si měli normálně, si kreslili na mapě, jak oni to tak udělají, takže to je opravdu baví, jako jo, velký bitvy a tedy věci, to je fakt baví, ale je potřeba zařídit, aby jako to mohli dělat častěji, aby ty, kteří prohrajou, tak aby mohli dál hrát. Ne, že prohrajou a oni je zničej a udržují je zničený. Yep. Že ten člověk potom už nemá důvod, aby hrál dál. Jo, prostě. Třetím typem těch budov jsou tréninkové budovy. To jsou prostě, můžou to být budovy, které jako pečou chleba. Jo? Prostě, jakoby, je to nějaký váš produkt, který jde někam ven k ostatním hráčům. U nás to jsou jednotky. Takže je to military produkt. Jako. Ale když to bude farmville a budete tam péct něco, prostě, tak to bude ten náš produkt. Tréninkový budovy teda spotřebovávají suroviny. Je strašně důležitá, že tam v té ekonomice vznikají prostě suroviny, které vznikají z ničeho, prostě produkuje ty budovy a ten hráč má čím dál tím víc. Furt prostě mu to narůstá, jak on leveluje ty budovy, tak pak už má prostě šílený množství. A ty tréninkový nebo jakoby spotřebovávající budovy v tom systému tvoří takzvaný sinky. Jakoby od slova, jakoby nějaký prostě levky. Tam to prostě všechno nasypete a ty suroviny zmizejí ze systému. Je vždycky dobrý, aby jako ty těch surovin mizelo o trošičku víc, než jich vzniká. Opačně se dostatelím potom totiž do stavu, kdy oni už mají tolik surovin, že v životě nejsou schopni utratit. Takže pro ně vlastně přestává mít význam a v tu chvíli vlastně byste mohli ty suroviny ty hry úplně odstranit, protože potom jste se tím nemusel programovat, kreslit, prostě někam zapracovávat. No. Je mnohem jednodušší, když ty hráči nemají suroviny, tak jim dát nějaký bonus. Tak to bude prostě všeobecně přijatý jako skvělý boží zásah prostě z hůry. Mnohem horší je prostě udělat jako měnovou reformu a říct, hele, máte všeho jenom 50. To bude trošku blbě nadizajnovali, sorry. My jsme vymysleli věc, která si myslíme, že je hodně důležitá, když jsou nějaký tréninkové budovy, aby nejenom se zrychlovala jakoby cena to, jakoby, aby se zrychlovala rychlost toho tréninku, to znamená, že ta budova bude schopná vyrobit víc jednotek za čas. Ale že když už trénuje rychle, tak zároveň dělá za dražší peníze. No, to znamená, že jakoby, on může mít ty jednotky jako rychlejš, ale stojí ho to o dost víc už potom, než kdyby je stavil v té pomalé továrně. Má to ten efekt toho, že ty hráči, kteří hrají už delší dobu a mají tu namakanou ekonomiku, tak oni tam většinou jako jsou víc a víc prostě zažraní do té hry. Jo, může se vám stát, že tam budete mít závisláky, kteří to hrajou 24 hodin denně. A oni musí mít šanci nějak ty suroviny utratit a na druhou stranu všechno chtějí jako rychle. Rychle vlastně společně s tím, jak mu umožníte, aby rychleji zprodukoval suroviny, rychleji zprodukoval jednotky, tak zařídíte, že i rychleji ty suroviny spotřebováváte. Když to takhle neuděláte, tak si dostanete zase do stavu, kdy prostě ty hráči, kteří to hrajou díl a namakají si tu ekonomiku, tak prostě už je ty suroviny nezajímají. A hlavně potom se dostanou i do stavu, že prostě, jak pro mě to nemá žádnou cenu, tak je začnou i posílat prostě ostatním lidem. Prostě protože, proč by to nedělali, když prostě už nevědí, co s tím. A začne vám to nabudávat, už tu gameplay i u těch ostatních lidí, kteří prostě tam třeba jako začínají a vlastně úplně celou tu křivku, tu cestu, jak jste si vymysleli, že oni by měli postupovat, vám to úplně celý nabourá a vlastně potom ta hra tím trpí. Jo? Kazí to hru jak těm, kteří mají tu silnou ekonomiku, tak těm, kteří tak ten silnou nemají, protože tím, že pošlou ty suroviny, tak vlastně odebere možnost si užít tu zábavu, že
to můžou postavit, že jsou tak dobrý, že tady to dokázali, že už teda jejich vlastní ekonomika, to jejich vlastní město, je tak dobrý, že oni to jsou schopni udělat. My se toho oni prostě jenom dostanou suroviny za nic a tady na to se prostě vyprdnou a nikdy nemají ten zážitek z té hry, že nemusí. Důležitý je jen ty budovy dávat postupně. Měla mít x různých takovýchhle produkčních budov, který můžete dát a který oni si musí zasloužit. Jenom jakoby taková malá vsuvka. No, že prostě jako nejdřív dostanu tu vánu na panáčky, pak na autíčka, pak na tančíky, pak prostě na nějaký velký tančíky, pak na nějaký prostě letadlový lodě, které prostě. Štěstí toho hráče, který to hraje 3 měsíce a vyrobil svůj první katapult, prostě typický. Prostě 3 měsíce něco dělal, jenom aby tam měl ten malinkatej prostě obrázek toho katapultu a teďka ho má katapult. Vyjede s ním ven a může se všem ukázat, jo? To prostě jako, to je spousta štěstí. Na novou hry rozdávají lidem štěstí, a musí být dobře udělaný tak, aby jako nerozdávali neštěstí. Jasně Hitler byl s tou armádou, aby se pochlubil. A nikdo mu neřekl, ale to máš českou armádu. Tak se rozhodl, že to zvede, no. Poslední typem jsou jako nějaké speciální budovy, o kterých se nechce moc rozkecávat, ale ty jsou vlastně dobrý na to, když do té hry chcete přidat jakoukoliv speciální funkci. Tak místo toho, abyste dělali nějaký složitý GUI, například třeba dělali radar, k němu dělali prostě nějakou speciální obrazovku, ale můžete jakoby schovat do obrazovky té budovy. Když se přistupuje k těm jakoby speciálním funkcím skrz nějaký budovy, které oni si postaví, to má mnohem lepší herní feeling pro toho hráče. A hlavně to podporuje to, že těm hráčům odkryváte tu mechaniku postupně. Jo? Není to tak, že prostě tam vidějí zažitelný prostě tlačítko, prostě, kde vidí prostě ten výsledek obrazovku toho radaru, on ji prostě vůbec nevidí. Ani neví, že tam je, ve chvíli, kdy prostě zjistí, že může postavit radar, tak je tak prostě šťastný z toho, že to může udělat. Pak je šťastný, že to udělal, nakonec je šťastný, že ho může používat. Hlavně je to pro něj přirozený. Jo? Když prostě bude chtít někam poklítnout, tak bude tam prostě letiště, tak to pro něj bude mnohem příjemnější, než aby měl někde prostě v menu prostě tlačítko, prostě funkce odlet. Jako jo? To je taková prostě špatný přístup. Takhle se to dělá, když budete dělat board, tak prostě to tak můžete dělat, ale než dáte hru. Se dostáváme k části, kde se trošku podíváme jako na suroviny a na to, jak by měly fungovat. My říkali, suroviny jsou nějaká prostě jako krev toho města. To prostě médium, který přenáší prostě výrobní kapacitu z jedné věci na druhou a na konci nějakým ultimátním cíli to hráči dává nějakou výhodu, kterou on může uplatňovat, ať už pozitivně nebo negativně vůči ostatním hráčům, což je celý smysl té věci. Vlastně všechno vždycky se nakonec musí dát nějak použít na nějaký ostatní hráče. No, to je prostě ultimátní cíl, protože díky tomu těch hráčů je tam vlastně nekonečně, nebo a ty hráči jsou pro vás hlavně zadarmo. Vlastně když máte takhle tam ty hráče, tak ty hráči samotní jsou ten produkt. Takže kdyby bylo MMOčko a hrál by jeden člověk, tak to je prostě strašná nudač. Ale když to prostě hraje 1000 lidí, nebo 100 000, nebo milion, a hrajou to jakoby v tom jednom světě, tak to, že oni se tvoří aliance, to, že já si můžu založit alianci a pomáhat těmhletěm lidem, to mi dává tu satisfakci. Jako MMOčka, jak se prostě jakoby dřív říkal, že prostě jakoby, a myslím si, že tady si to nikdo nemyslí, ale jakoby, prostě já si s tím, když jsem byl mladej, vždycky si říká, že prostě hry hrajou jenom jako podivní, prostě je to jako divný, jo, prostě tam sedí sám u toho počítače, prostě si tam něco ťuká, tak prostě tohle to je naprosto jako sociální věc, to prostě hraju s lidma. Prostě my tam máme spoustu jako přátelství, které vznikly jakoby v té hře, jo. Že tam opravdu ty lidi musí se potom pokazit, to nejde hrát. Oni se mají čísla, prostě říkají, hele, tamhle prostě budeme teď hrát, tamhle od toho skončila mě škola, tak začneme prostě znovu hrát, obvolej si ty lidi a celá ta parta jde a začne prostě to takhle hrát dohromady. Jo, a spoustu těch lidí tam třeba chodí jenom to, aby si pokecali na chatu s těma dalšíma. Mimo jiné si teda odklikají prostě věci, koupí si od vás něco a takhle hrajou, takže jsou happy. Jo? Můžu se zeptat, a co nepřátelství, jsem tady tam přímo takhle, který jo, se přináší. Jo, určitě, hodně ultimátně nenávidí. Jo, ta emoční škála je stejná prostě jako v normální společnosti. Jo, prostě všechno, co tam to, jsou tam zrady prostě a všechny možný jako, to jako přidává tý hře jako to koření, že to prostě jako je o ničem. Když prostě máte někoho v alianci 4 měsíce a pak zjistíte, že 4 měsíce vám celou dobu lhal. Což nám se třeba stalo, jste tomu hráli prostě, tak to potom byl jako hodně vzrušený komentáře, řekl mi to velice zrušně. Jako. Ale vtipné jenom sledovat, to bylo politický fórum, že? No, my máme třeba ve hře politický fórum, to tady kolega správně poznamenal, kde vlastně oni si můžou spolu vyříkávat politické věci. A tam si to můžou psát, jakoby prohlášení, oni opravdu píšou jako ty smlouvy.
prostě návrh, tady mi prohlašen tohle naším územím a tohle to je prostě naše ústava, jako kdo ji porušíte, tak prostě to, oni se jakoby vyjednávají, jestli by teda mohli projet od tehdy do tehdy, skrze jejich území a takovýhle věci, jo, tedy to prostě se do toho úplně zažilo. No, tady ta věc, tak ta není vůbec nějak naprogramovaná, to není žádný prostě support ze strany prostě toho softwaru, že by to nějak kontroloval. Oni si dělají úplně sami prostě, jenom tam dovolíte prostě, ať si tam skládají obrázky a píšou si texty, ať to můžou ostatní vidět. A to je všechno, oni si tady tu gameplay už si vytvoří úplně sami a jsou s tím spokojení, jako jo, oni si to jako vyřešejí, dělají si tam prostě nakonec prostě nějaký pravidla, které prostě jim vyhovujou, které se prostě časem vycizelujou a prostě používají je a my jsme proto nemuseli jmout prstem. Prostě nám dovolili, aby to mohli udělat. Jako správný game designer jim prostě dáte jenom to pískoviště. Bábovičky a co se s nimi oni budou dělat, pokud to neníčí celý to pískoviště jako takový, tak je to v pohodě. Ale třeba v roku se vidí, že jako i sebemocnější game designer nakonec, když ta komunita je silná, aha, tak skončí na tom druhém konci. Vidíme, ta game teďka formuje například tu hru úplně. A Riot designuje tu hru tak, aby vyhovoval metagame. Legends. Jo, vyhovoval metagame. To je prostě takový rozhodnutí, který jako je spíš jako kvůli těm financím, že jako chce prostě na tím pořádně vydělat a prostě potřebuješ, aby tady ten server teda ti dal takový hodnocení, tak buď tě pozveš na pivo, tak to zřejmě nestačí, tak musíš prostě udělat jako jinak. Suroviny teda, no, takže suroviny se dají prostě používat spoustu věcí, co jste ještě už tady přičetli na tabuli, takže já to nebudu číst. Je to prostě likvidita, způsobuje to, že ten systém může fungovat. Už jsme mluvili, tak ty suroviny někde vznikají, to jsou v nějakých producentech a padají do nějakých sink. Když jsme říkali, tak ty suroviny musí být schopny pohlcovat trošku rychlejiš, než je produkuje. Pokud je schopný pohlcovat rychlejiš, může třeba být nějaký deflace, ale tu jste schopný velice jednoduše prostě jako vyřešit. Pokud je nepohlcuje dostatečně, dostanete se do toho opačného problému a prostě suroviny nemají smysl. Když jsou, jakoby, nám se líbí ten stav mírného nedostatku, jo? To je přesně co ten hráč, toto hráče nutí dělat ekonomický rozměr, to mu jakoby, to nutí prostě rozhodnout se, jestli no, tak postavím tam na barák nebo tak. Když má na všechno, je to prostě krásně vidět na tom, když prostě máte třeba nějakou strategii a načítujete si tam suroviny. No, tak prostě najednou to úplně ztratí zápon. No, nebo prostě je to třeba dobrý, že si člověk chce postavit všechny ty baráčky, co tam jsou, mít to hezky prostě postavený, ale jakoby ta opravdová zábava z té hry je v tu chvíli pryč. A to se vám nesmí hrát stát, když je to MMO, protože vám prostě odejdou ty lidi. Existuje tam velice nebezpečná věc, která je spirála smrti. Spirála smrti vzniká, když máte zpětnou negativní vazbu. To znamená například, jo, máte elektrárnu, která je uhelná, pak máte uhelný důl. Uhelný důl potřebuje na to, aby produkoval jako to uhlí elektřinu. Znamená, že jako, když to jede na 100% obojí, tak je to v pohodě. A pak když třeba z nějakého důvodu jako uhelný důl začne prostě dávat uhlí ještě někam jakoby jinam, a najednou už jakoby nedává té elektrárně dostatek toho uhlí, tak elektrárna přestane vyrábět tolik elektřiny, to znamená, že uhelný důl přestane dělat tolik uhlí, elektrárna přestane takhle a takhle se to roztočí a skončíte ve městě, kde se neděje vůbec nic. A jste prostě v totální smrti. A tohle to jako většina hráčů není schopná vůbec vyřešit. No, většinou je to jednoduchý, většinou prostě jde ten barák, prostě vypnete, prostě on to nespotřebovává, zase vám to naskočí. Ale to je prostě z pravidla prostě tak složitý úkol, že to málo kdo prostě pochopí na to, že aby tady tomu jako předešel. Jo? Tady to, je to sice reálný, je to vlastně jakoby logický, ale není to správně. Ty hráči prostě si nejsou schopni z tady toho stavu dostat a vlastně nejsou schopni hrát, sice kvůli svojí vlastní chybě, ale nemají, oni nevědí, co si mají dělat a spousta těch lidí se ani nezeptá, co s tím má dělat, prostě, že Když na to člověk dělá, tak vlastně jsou jakoby dva nástroje, ve kterých se to dá efektivně dělat. Úplně základ je Excel. Excel je prostě nejlepší přítel každého game designera, prostě celý Deus Ex, celý ten jejich systém byl udělaný jakoby v Excelu. Já myslím 3Dčko, ale všechno tady to. Prostě lidi ze SEGI dělají v Excelu, prostě když člověk přijede na GDC, tak prostě tam jakoby každý člověk, prostě, co je game designer, tak umí s Excelem a počítá si to všechno v něm. Čo je to jakoby nejjednodušší cesta. Pro počítání tadyhle surovin a jakoby ekonomik měst nebo vůbec nějakých takových řízených věcí. Takže to je úžasný nástroj, který je zadarmo. Takže to je k němu teda knížka, která už zadarmo není. To je Machinations.
to si to najít na netu. Je to jakoby věc, ve které si můžete naklikat ty jednotlivý vazby s těma budovama a nechat to jakoby cyklit a vidět prostě, co se stane a jakým způsobem se to bude rozvíjet. Je to trošku věda, je to vlastně jako řízení toku, to je tam správně, jakoby ten vědecký obor, ale jakoby na té základní úrovni tohle je prostě věc, která vám to modeluje a jste pak schopni nastavit ty čísla tak, aby prostě jste to nemuseli jako hrát 3 měsíce, abyste zjistili, že na konci prostě to někde ustřeluje prostě. To je asi vše k tomuto slajdu. Jsme říkali hard capy, to znamená tvrdý omezení, jsou prostě věc, kterou v tom systému nemusíte mít, pokud jste úplně nejlepší game designéři na světě. Třeba... Cílem těch hard capů je, aby se vám žádný hodnoty nedostávali prostě do extrémních výšek. Když to máte udělané úplně dokonalé, tak tím, že někde něco roste, tak jinde roste zase ta spotřeba. Máte to prostě takový samozřejmě, že prostě vždycky se to udrží někde prostě na nějaký jako rozumný hladině. Problém je v tom, že když tam přidáváte ty mechaniky, tak najednou díky tomu, že všechno souvisí se vším, tak lehce něco přehlídnete a ty hráči, jakých tam máte prostě tisíce a oni prostě nemají celý den nic jiného na práci, než aby se snažili vymyslet, jak teda vlastně vyhrát, tak prostě jejich mozková kapacita prostě těžce převyšuje vaší, jak jste sebe geniálnější. Takže oni vám tam najdou někde ten způsob, jak se dostat strašně vysoko, protože potom budou lepší než ostatní. Je samozřejmě zábavnější, když to máte takhle samovolně vyvažovaný, ale když tam dáte nějaké prostě omezení, nějaké prostě představit, toto nepůjde, musíš vlastně další barák a pak se stejně dostaneš jenom sem, ale když to prostě dál nepůjde, tak to je prostě taková pojistka. No, tak chybovej stále vás to zachrání. Jo, prostě tam věci nedostanou, i když prostě tam na něco zapomenete, tak prostě se stejně přesto nedostanou a pak neskazej tu rušem ostatním, protože oni už se do toho stavu dostanou, začnou s tím něco dělat, když se vlastně od toho stavu dozvíte ex post, když už se něco stalo. Většinou jako něco špatného, jako jo, že prostě někdo najednou prostě zjistil, jak postavit prostě pokrovskou armádu a všechny zničil. A vy se o tom dozvíte v tu chvíli, když už ta armáda jako jezdí po té mapě. A už jsou zničeni nějaký lidi. A všem píše, že jsou všichni debilové prostě a že všichni prostě doslova a do písmene rozmrdá prostě a teď vás všichni zavraždím jako. Tohle to nám tam lidi psali, jo, a pak jezdí prostě a tohle to píšou do chatu. Vy k tomu teďka přijdete a říte, no tak jako, používá hrubý jazyk, tak mu můžeme dát ban, že? Co to jako způsobuje? A víte, že on na tohle to bánoval 3 měsíce prostě. A že to jakoby tajili prostě a pak se třeba jako jdete to používat s tím do pošty, jako zjistili, že to tam jako vyplní a že to připravujou jak... a pak prostě ten server jako skončil. Tak... Jo, a, ale hlavně prostě jeho ani jako nemůžete potrestat, protože vlastně on se porušil. Jo, to je prostě chyba prostě game designu, že něco takového umožňuje. A tady to je prostě taková záruka, pojistka. Game design se dá třeba takhle udělat, že se samovolně optimalizuje. Například v civilizaci. Znáte civilizaci jedničku, prostě dvojku, tak tam to prostě měli úplně perfektně tohleto. Prostě když to město se začalo růst, tak prostě vždycky dorostlo do nějakého stavu a tam už se s tím skoro jako moc nedalo dělat, museli jste prostě nějaký wonder, nebo vymyslet nějakou úplně novou technologii a pak to zase vyrostlo jenom o kousíček a už ty prostě dá, jakoby sami sebe prostě se jakoby utáhli a prostě nemělo víc než prostě 40 milionů lidí. Už se to prostě do toho stavu nedalo dostat. Ale to se dá udělat v single player hře. Prostě jakoby ta část, to bych možná něco pohledat, ale nevím, to nás single player hře tohle to jde udělat, v multiplayer hře to je prostě jako 100x svěštější. Se dostáváme jako jedním z těch nejzábavnějších částí naší přednášky, což je jako technický aspekt, protože tohle je všechno krásné, že si to jakoby vymyslíte, jak to prostě má celý fungovat, ale pak jako to nějakým způsobem musíte jako naprogramovat, musíte to nějakým způsobem udělat. A je moc bude, že si udělali, že prostě servis na prachy. Jakmile, jako game design na papíře je zadarmo skoro, jenom jídlo. Ale prostě, čím složitější si to potom uděláte, tím složitější se vám to bude programovat, tím víc tam bude bugů, tím víc vás to bude stát jakoby výpočetního výkonu, tím horší a náročnější to pro vás jakoby bude z hlediska té infrastruktury, z hlediska jakoby nákladů na tu produkci. A platit budou třeba 3% lidí. To je prostě jakoby víc se moc jako nedá dostat. My jsme v Infinitu měli v nejkrásnějších dobách skoro 40% konverzi na platící hráče. A to protože jsme měli jakoby dost specifický systém, kterým jsme jakoby do toho tlačili. A neměli jsme tam jako 100 000 hráčů, takže to bylo jako hodně hardcore komunita, proto to nepovažujeme jako za nějaký výsledek, který by takhle jako opravdu byl asi, to prostě bylo daný tím, že to byla jako menší hra. No, takže
co je dobrý udělat a co je dobrý nedělat, aby se to teda jako nakonec mohli provozovat, jo? Dobrý je si uvědomit, že tam opravdu bude ten tisíce a tisíce lidí. A každý ten člověk vás prostě bude výpočetně něco stát. Čím to uděláte zajímavější tu hru, tak zpravidla je to těžší počítat. Takže jako pravidlo číslo jedna, jo? Že musíte ten design udělat tak, abyste nemuseli vypočítávat věci u hráčů, který nejsou online. Jo? Ne všechno takhle jde udělat. Pokud tam bude mít prostě nějaké jednotky, nebude mít něco prostě na burze nebo něco takového, tak s tím musíte počítat, ale musíte si to navrhnout tak, že se teda opravdu počítat jenom ty věci, které ostatní lidi vidějí. Když to ty ostatní lidi nevidějí, tak to nemusíte počítat. No, je to důležité, protože my se vlastně bavíme o persistentním světě. Jo, ten hráč se odpojí, ale všechny ty jeho města suroviny jednotky tam jako v tom světě pořád jsou. To prostě musíte mít zařízený tak, aby jakmile on se odpojí, tak ostatním nevadilo, že on je nevidí. A ve chvíli, kdy mu jdou třeba vykrást město, tak byste schopni jakoby to jeho město pořád nepočítat celou tu dobu. A ve chvíli, kdy tam teda někdo udělá tu krádež, tak spočítat, kolik by tam toho bylo, kdyby on byl jakoby online. Což nemusí vždycky jako jít úplně přesně, bohužel. Takže třeba ho nemusíte úplně odpojit z toho počítání, ale třeba musíte počítat prostě úplně v každý písničce. Třeba jednou třeba hodinu, třeba to nějaký. Že se vám stát jednoduše, že prostě ty vaše mechaniky a to, aby se to byli schopni normálně upočítat, tak se prostě to bude lišit, že prostě bude rozdíl, když se to vyzkoušíte, že budete prostě to počítat každou prostě vteřinu versus jednou za hodinu, že někde budete mít nějaký rozdíl. Takže je potřeba si jako najít to vyvážení mezi tím, co jste schopni naprogramovat a jste schopni v provozu jako zaplatit, jo? Vy tam budete mít prostě 5000 hráčů a všem musíte prostě počítat 10 měst, kde mají prostě stovky budov. To je prostě hrozně moc věcí, které musí ten počítač prostě udělat. A kromě toho, že teda to nemusíte jako stíhat, tak vy tím jako tím pozitivně ovlivníte tu responsivitu té hry, že když tam bude méně hráčů online, tak všechno bude spočítané dřív. Máte menší problém s tím, jak to nafejkovat na straně prostě klienta, že tady to server ještě nespočítal. Jo, to si Kubo teďka zmínil, fejkování na straně klienta. Je totiž věc, že to, co chcete určitě udělat, je, buď to tam můžete všechno počítat na serveru a počítáte tam prostě miliardu věcí, nebo můžete jako na serveru nechat jenom ty nejdůležitější výpočty, které umožňují, aby prostě jakoby vás ten hráč nemohl předávat. A celou jako složitost toho prostě výpočtu, aby to každou vteřinu měl aktuální data, prostě přesunout na toho klienta. Třeba my to máme ve flashi, takže tam máme prostě brutální třídu, která prostě každou vteřinu takhle dělá tík prostě a jim tam naskakují jednotlivý prostě suroviny. To je strašně důležité. Funguje to podobně jako funguje třeba video. Když máte prostě, že my pošleme jakoby keyframe, kde má prostě kompletní data z toho města, od té doby se prostě počítají vteřiny do toho keyframeu a opravdu se mu tam ty suroviny. Když mu třeba přijde konvoj, tak jediné, co pošleme, je informace o tom konvoji. Tam přijde ta informace o tom konvoji a to město už zase ví, aha, přišel konvoj tehdy, takže se stane tohle. A když je to správně, tak když přijde potom další ten keyframe třeba za 4 hodiny klidně, tak se prostě porovná a zjistí se, že vlastně ty data byly správné. No, když je... nebudou, tak se vezme to, co je zase samozřejmě. Díky tomu se dá snížit počet requestů na server na minimum. To určitě chcete, jako to nějakým způsobem je chytře průvovat. Protože to je obrovská zátěž. Jo? Když těch requestů budete mít hodně, tak prostě každý ten request musíte ověřit, jestli to ten hráč opravdu je. Jo, a chcete tam mít jako opravdu zabezpečení, jako ve opravdových prostě aplikacích, kde se to musí zabezpečovat, protože jinak prostě některý hráči si to prostě vezmou, posledují si tu komunikaci, začnou vám tam podvrhovat prostě věci, tady to prostě musí být úplně jako zabezpečení. Jo, to musí být úplně bulletproof, protože když to tak neuděláte, tak prostě stáhají, prostě vám tam začnou čítovat a ostatním lidem bude vírat prostě věci, nebo prostě to je... Existuje takový trik, jmenuje se to push notifikace, což je jakoby, že existují dva přístupy k tomu, jak tohle to dělat, jak dostávat ty data ze serveru. První asi možná víte, takže to řekněme úplně krátce, je polling, to znamená, že prostě já se pořád ptám na server, jaký je data, jaký jsou data, prostě, což je strašně náročný pro server, protože on mě furt musí dávat. Prostě. Nebo se dá dělat něco takového, že existuje nějaký jakoby, jeden request, který je otevřený na serveru a server ve chvíli, kdy zjistí, že jsou jiný data, tak řekne, hele, máš tady nový data, já si nevám, jaký jsou data. Dostanu jedno. Úspora je zcela jasná. Tak, co je úplně ze všeho nejdůležitější, jako jo. Všechno ostatní jako je důležitý, ale ví, ty data jsou svatý, s tím se nic nesmí stát, to, co si ty hráči vytvořili, tak prostě musí mít, nesmí se vám za žádnou stranu stát,
cenu stát, že by ty budovy, no, prostě to, co si postavili, prostě, takže by zmizelo. Nebo že by to prostě bylo vodem zpátky. Jo, to je prostě neuvěřitelně deprimující, frustrující prostě pro ty hráče. A jsou to fakt nešťastní. Jako jo, to... jako velkým hráčům se stane, že to prostě třeba nějakou chvíli nejde. Že to laguje, to pomalý, prostě něco se tam jako rozbilo. Ale když prostě jako tam nebudu mít ty svoje stíhačky, moje postava nebude tam, kde jsem ji nechal, a to brnění, kvůli kterému jsem 3 hodiny se tam prostě vraždil s tím drakem, nemám, jako, tak... Jako ty lidi to můžeš naštvat tak, že to přestanu hrát. A všude jdou jenom psát prostě hejt, pořád prostě. Tak tohle to se jako nikdy nesmí stát, protože v pozadí určitě chcete mít nějakou hodně kvalitní prostě produkční, ideálně to se používá v bankách. My používáme MS SQL server a máme s tím jako dobrou zkušenost nikdy, když se nám to jako úplně pokazilo, jakože hodně pokazilo, tak tam ty data vždycky byly dobře. Jo, takže něco, co prostě opravdu jako je fakt solidní. Na Windows ten MS SQL a třeba na Linuxu používáme Postgres, ten je taky v pohodě. Určitě nechcete nějaký, určitě si nechcete napsat sami tu databázi, ten je to nejhorší, co můžete napsat. To je jak psát si 3D engine, to je možná jako jednodušší. No a psychologie, to je jako poslední téma naší přednášky, která už jako dávno přetáhla, ale naštěstí po nás nic není, tak to jako projde, když nás někdo nevyhodí, tady vycítí, to je super. To znamená, proč ty lidi vlastně hrajou ty hry. Je spousta různých motivací, jakoby v různý herní teorii, proč jakoby lidi chodí hrát hry. V MMOčkách je to hlavně jakoby ty, to jsou ty sociální věci, to znamená, někdo mi řekne jako, ale jsi fakt dobrý, my tě potřebujeme v alianci prostě, nebo jako někomu škodím prostě a to mě potěší, prostě záleží na tom, jak to jakoby bude. V každém případě se tam ty lidi, když to začnou hrát nějakou dobu, najdou prostě nějaký svůj nový sociální svět. Je to prostě jakoby jejich skupina, mají tam tu svou jakoby rodinu, prostě zapadnou tam, pak si tam jako užijou. Pak si existuje ještě jako taková malinká část lidí, který tam jako nechodí pro to, aby byli kamarádi. Ty tam jako vždycky budete mít. A ty jsou jako neuvěřitelně agilní a vracející se. No, že jako třeba přijdou prostě a začnou různě nadávat lidem prostě a dělat nějaké špatné věci, tak vy je zabanujete, do toho oni si sešenou počítač úplně jiného města, vy jste nepoznali, pak to zase přijdou a jako jediný způsob, jak potom budete schopni přijít, je to, že třeba dost často neumějí správně česky, jsem zjistil, že píšou hrubky, prostě nevím, jak to je spojený, ale prostě je to a podle stylu hrubek je poznám. A tam měli člověka, který opravdu mluvil jak Tatar. A prostě pak, když už jsem, jenom viděl na chatu prostě 2 zprávy vodní a věděl jsem, že to je, a už jsem ušel banovat. Dostal ban jako 15krát předtím, my jsme mu potom jako psali, že opravdu k nám nemá chodit hrát. A ono s ním moc nejde nic udělat, protože ta hra je free to play, si nemusí znova koupit prostě, takže on jako byl nějaký anonymizér, si sežene prostě a zaregistruje se klidně 50krát. Existují nějaký triky. Existují nějaké aplikace pro lingvální analýzu, fingerprintu? Existují jako triky, jak to můžeš jako udělat, jo? Většinou jako chceš identifikovat ten jeho počítač, tak aby on to jako nevěděl, tak to skrytě si tam posílat prostě nějaký... To máme třeba ve Flashi a tam existuje, to potom vím hodně málo lidí, a tam existuje věc, kde se dá jakoby do local data, to jsou taky jakoby cookies, které jsou prostě v tom Flashi, ale přímo. Tam se dá prostě jakoby do local storage uložit nějaká proměna, která tam potom je. A to je když lidi vymažou všechno v browseru, tak ale nevymazali tohle. A to většina lidí neví. A tam si prostě napíšem, že jako tohle to je ten člověk. A potom, když on se přihlásí, tak my ho necháme se přihlásit. Ale víme, že to byl tenhle ten člověk. Aby jemu nedošlo, že jsme na to, jakoby, kdybychom ho nenechali vůbec, tak on by zjistil, že tady z toho počítat, že to nejde. My ho necháme, on tam pár hodin je a pak dostane další pán. A co kdybyste jim udělali trollovat? Že byste si ty lidi jako navzájem tak nasměrovali do jednoho serveru? Myslím, že by je to nebavilo, oni potřebují ty standardní cíle. Že by tam ale na začátku prostě jste troll. Zajímavé, že pracovat ještě s entropií v browseru je, že že za tebe všechny pluginy, co má, co si dál vystavil JavaScriptu nebo tak, a jejich verze, tak většinou za tak unikátní, se dívá identifikovat konkrétní, to bude určitě. To je dobrý, to je někdo nějaký link nebo knihovnací, dělá se to sama.
To je super. No, to je zajímavý. Oni mají ten počítačů, to už jsme zjistili. Nicméně, jako, se rozdělili jakoby hráče na tři takové hlavní kategorie. Na běžný, hardcore a no-lifery. No-lifery jsou lidi, kteří prostě, ty prostě nemají asi nic jiný. My máme v Infinitu města. A těch, což jsme tady řekli hodně krát, co se možná všimli. A těch měst, jako my jsme čekali, že ten člověk bude schopný hrát třeba 3-4. Jo, protože se prostě stará o celé město. Jo, že když prostě bude na to hodně zažrané, bude mít třeba 10 nebo 15, tak potom, protože musíte strávit nějaký čas v tom městě, takže máte prostě 15 měst, takže strávíte 10 minut, tak je to 150 minut, co to musíte dělat, a ten má jenom 24 hodin, že? Takže to přece nemůže být tolik. No, měl jsem tam člověka, který měl asi 170. 186? 186. Moje ségra to hrála se 78 městy a o všechny se starala. Prostě některý ty lidi jsou schopní to hrát celý den a potom jako na chvíli teda jdou spát, neříkej si, že ten noc rád, aby odeslali podvody, pak teda ještě 3 hodiny spějí a pak už zase těch 186 měst, když se má člověk o každý to město starat jako minutu, tak jsou to 3 hodiny denně. Ale to se nedá stihnout, takže my si myslíme, že mu to trvalo třeba jako 2-2,5 minuty, ve tím ještě psal na chatu. Takže jako náš podhat je, že prostě denně mu Infinitum zabral 10 hodin čistého času. By víc než full-timeový job, prostě. A takových lidí tam bylo několik. A to byly právě jakoby surovinováři, kde to prostě nějaký jakoby lidi, co jako produkovali hodně surovin a kvůli nimi jsme začali řešit hodně ty jako hardcapy. Protože ty lidi prostě jakoby prostřelají i to nemožný. To, co si myslíte, ne, tohle nikdo neudělá, to přesně to nebude sedět, jako, to je hrubost, jako. Tak pak přijde člověk a jenom proto, že to tam je a jde to, tak on to udělá prostě. A pak to zkazí všem ostatním. Pamatuju, že nám v tom tomu tehdy dokonce přeteklo, že se nám padlo něco, co je. Protože nikdo dosáhl takové množství surovin, že přeteklo. Good point, že nám přetekali prostě v databázi datový typy. Prostě nám to spadlo kvůli tomu, že prostě množství kreditů, který měl, už se nevešlo do intu. Long game, překračil long game. Ne, int, pak to dalo. A to už jak to je prostě blbě, jo? To je jako ve chvíli, když prostě má tolik, kolik to je 2,3 miliardy? No 2,14 miliardy. Hardcore hráči jsou ty lidi, kteří se jakoby rozhodnou o té vaší hře a budou jí buď to jako hodně propagovat nebo jí budou hodně zatracovat. To jsou prostě lidi, kteří když to začnou hrát, tak vám budou pomáhat, budou vám psát spoustu věcí, když jim dáte něco na překládání do jiného jazyka, tak oni to začnou překládat, když jim dáte možnost jakoby nějakým způsobem spolupracovat, tak oni to budou dělat zadarmo. Prostě jakoby to je nejdůležitější část té komunity, se kterou chcete dobře vycházet. Jsou lidi, kteří kolem sebe potom jakoby dělají skupiny lidí, dělají prostě party, máme několik kamarádů, kteří takhle prostě jakoby fungujou a pak vám jakoby začnou psát. Důležitý je si tam jakoby pořád nechat jako nějaký osud od nich, jo. Že potom jakoby ty lidi začnou získávat tyhle ty hardcore hráče jakoby nějaký jiný sociální status a to jim jako takovým může dost ublížit a když oni se potom začnou chovat třeba jako špatně, tak můžou být většinou těch hráčů vnímaný, jakože jsou s vámi nějakým způsobem spojený a že vy jste teda jakoby taky špatný, protože podporujete tyhle ty lidi. A běžní hráči jsou prostě jakoby drtivá většina těch lidí, co tam jsou a ty mají na to jako nějaký omezený čas. Takže tu jakoby časovou náročnost té hry prostě musíte přizpůsobit jim, no, že prostě by se to mělo dát třeba jakoby ten denní penzum, který chcete, aby se tam vraceli, tak aby byli schopni třeba za hoďku, za dvě maximálně odehrát. Prostě. Zbytek toho času si už prostě jakoby musí vyplnit nějak jinak, ale ty lidi, ty no life 3 by jakoby neměli mít tu možnost úplně prostě totálně přičíslit jenom prostě tím, že nic jiného nedělají. Aby ty hráči, kteří jsou jakoby ty normální lidi, kteří vám hlavně budou nejvíc platit, tak což je důležitý, jinak si celé na sebe nevydělá, tak tyhle ty lidi jakoby podpořit, jo, aby prostě to mělo nějakou možnost. Třeba možná není asi dobrý nápad dělat jako časový body. To je v Pánu Hradu. Což je jiná česká hra, jakoby takováhle MMOčko, browserová, a my jsme to chtěli udělat taky, vlastně, když to vzniklo. Pak vlastně jakoby rok před vydáním Infinita prvního vlastně vyšel Pán Hradu a tam to bylo a naštěstí jsme to proto jako z toho dali pryč. To omezuje potom ty lidi, kteří tam jako chtějí být a nemají co dělat, tak si jako snažit najít nějakou zábavu, oni si najdou. Když...